Tady jsme tady v konci období. No. Na výročním zasedání ústředního výboru ISC proběhla jednomyslná volba a 100% hlasy byl zvolen had alias Michal Polanka za příštího ISC prezidenta, takže s nástupem odzář. Kdo přestal první tleska, za to se vyhazuje. No. Tak jo, Che Guevara. Já když tak něco řeknu ke konci až příští pátek, teď to nemá, bych nerad pro druhou zkusku. No, takže to je další bod končený. A kdo to napíše Hadovi? Já to pošlu i do ISCCZ. No, a teď ještě předtím, než se budeme fotit,